Zeptám se taková ta těžká otázka. Kdo se těší do školy? Hezky. To patříte do té druhé skupiny, než jsem patřil. Já, když se vždycky někdo zeptal mě, jestli se těším do školy, tak jsem vždycky říkal, už zase ta škola. Ale jakmile jsem tam přišel do té školy, tak jsem si říkal, je to tady vlastně paráda, chodím tam rád. Takže ještě se tam, chodíte rádi do školy, těšíte se? No, teď už jsem tam slyšel nějaké odvážlivce, že už tam někdo křičel, ne? Každopádně ještě jednou vítejte tady, abyste společně zakončili hlavně skvělý festival, který trval po celý tento měsíc, po celý měsíc srpen. Každý víkend tady pro vás zde byl připravený skvělý program. Kdybych měl něco zmínit, tak určitě youtubeři, Tary, Pokec, Ogi, Stay 12 nebo Lea. Tam se, byli jste tady někteří se podívat? Jo, viděli jste to? To byli naši youtubeři, pak tady byla skvělá, ale opravdu výborná kapela Yes Brothers, jo? Říkám to proto, že jsem já frontman té kapely, jo? Fakt skvělá kapela, hrála tady taky jeden víkend. Následoval taky sportovní den s gymnatlonem, horolezecká stěna, parkourová dráha, dále taky rodinná divadelka, tlapková patrola, superhrdinská show, pohádky na motiv Ledového království, Kája Bambuláček, dále kreativní a sportovní program v parku, různé malování a tak dále na obličeji, dílničky, no bylo toho opravdu spoustu. A dneska, dámy a pánové, pokud vy, kteří z vás nevíte, právě třeba teďka přicházíte, je tady absolutní vrchol celého festivalu. Ten nejlepší program, který pro vás Olympie připravila úplně zcela zdarma. Já si myslím, že bychom si to mohli přiblížit, co vás dneska všechno čeká. Já se tady otočím stránku. Co se týká programu, který není tady na hlavní stage, tak když se podíváte tamhle dozadu za tu velkou barevnou bránu, tak tam je takový černý stan, kde na vás čekají sympatické slečny, kde si můžete vyzkoušet různé dílničky, malování na obličeji a tak dále. Pro kluky, kdyby chtěli vyzkoušet šlapadla, takové motokáry, tak určitě tamhle vzadu taková velká žlutá dráha, je to všechno zdarma. Takže pokud tady máte v plánu zůstat celý den, tak rozhodně to musíte vyzkoušet. No a teď k programu tady na hlavním pódiu. Ve 13 hodin a 30 minut, což už je za malou chvíli, tady vystoupí interpreti s názvem Bambuláčkův svět. Zeptám se, těšíte se? Je vidět, jakého máte tady favorita. Následně potom v 15 hodin vystoupí tady na hlavní stage Lollipops. Dobře. Na holky se samozřejmě taky těšíme. V 17 hodin zde vystoupí skvělá kapela se skvělou zpěvačkou, která se jmenuje Debbie. No a v 19 hodin úplně slavnostní vrchol dnešního programu bude zpěvačka Dara Rollins, která sem za námi přijede se svojí crew. No o tom si ještě dneska samozřejmě něco řekneme, ale já už to teďka nebudu nějak déle natahovat. Řeknu vám jenom, abyste tady zůstali, protože v průběhu celého dne na vás čekají různé soutěže. Máme naše skvělé partnery, kteří nám věnovali ceny pro dnešní den. Například firma Eko, která nám dvakrát věnovala voucher na obuv do 4000 korun. Dále taky Burger King, velká spousta poukázek, takže si můžete dát něco dobrého. Potom taky Charlie Street restaurace, tak tam máme 10 voucherů v hodnotě 500 korun. No a v neposlední řadě taky manufaktura, která nám věnovala 5 balíčků meruňka. Takže věřím, dámy, že i vy se máte určitě na co těšit. A mě teďka napadla taková věc, jo. Natočíme na Instagram Olympie. Když to můžeme natočit tady máme tady hlavní instagramerku. Protože mi se líbí to, že je začátek a vás je tady tolik, jo. Takže uděláme teďka úplný ticho, jakože tady nikdo není. A jakmile otočím kameru, tak všichni co nejvíc zakřičíte, jak jste to dělali na Lollipops, jo? Jste připraveni? Tak jo. Teďka ticho. Taky ticho. Dámy a pánové, tak jsme u Olympie Brno a právě teď začíná vrchol festivalu Nejletos Olympií. Ozvěte se! Je to tam, začínáme. Dámy a pánové, právě teď, jenom tady pro vás, Bambuláčkův svět, velký potlesk! Ale nemusí tak hodit. Stojí malá vesnice, pevnější než pastelky. Halo, kdo tady žije? Domeček má z bambulky a čepice ho kryje. Halo, slyšíš to taky? Slunečko už známý, čas měřit na zázraky.
Jo, super, mega báječný. Halo, halo, my jsme kamarádi, každý tady se mnou blbost provádí. Halo, halo, slyšíš to taky? Zvonečky už zvoní, je čas měřit na zázraky. Bam, bam, bambulkový, přejeme vám den. Bam, bam, bambuláče, ukáže ti svět. Bambulkové vesničce, vítá tě zase svět. Bam, bam, bambuláče, bam, bam, bambuláče, bambulkové vesničce, vítá tě zase svět. Já jsem se na vás tak moc těšila, až jsem z toho měla obrovitánskou drámu. Mě tak kručilo v bříšku. Třesou se mi ručičky, ale tak jsem se krásně na vás navintila. Holky, kluci, neviděli jste někde bambuláčka? A kde? Bambuláčku? Ne. Holky, kluci, neříkejte mi, že on chrní. To je jasný, on určitě zase propařil úplně celou noc, že jo? Já se picnu. Holky, kluci, budeme ho pošimrat? Já? Tak počkejte, já tam za ním vlezu do postýlky. Bambuláčku! Pojďte se mnou všichni! Tyjo, pořád nic? Tak jdeme! Bambuláčku! Bambuláčku! Pořád nic? To snad není možný. Tak holky, kluci, já mám nápad. Zbudíme ho písničkou? Jo? Tak, holky, kluci, pojďme na to! Každý ráno je to stejný, bambuláček pořád chrní, je k neprobuzení. K neprobuzení. Zoubky čistit a rychle zjistit. Zoubky čistit a rychle zjistit. A už zase spí. On už zase spí. Bambulka sem a bambulka tam. Tak stávej lenochu a přidej se k nám. Teď úsměv nasadit, sluníčko pohladit. Ještě že bambulku já mám, tohle nezvlád bych sám. Ráno, je tu ráno, bambulky ráno, je tu ráno, ráno, děti ráno, a v bambulkově vyrazíme ven. Ráno, je tu ráno, bambulky ráno, je tu ráno, ráno, děti ráno, a v bambulkově vyrazíme ven. A v bambulkově vyrazíme ven. Bambuláčku, no tak stávej už. Mně se ještě nechce, já chci být ještě v postýlce, tady krásně teploučko. Bambuláčku, nebuď bambula a pojďme plán zalít květiny. Kytičky si umíš zalít sama, ne? A víš, že je zalívám to štíče. Bambuláčku, tak pojď už ven. Mně se ještě nechce. Bambuláčku, pojď, půjdeme na výlet. No to budeme až potom, až se ještě chvilku vyspinkám. Bambuláčku, pojď už. Proč bych dostal? Ráno. Ráno, je tu ráno, bambulky ráno, je tu ráno, ráno, děti ráno, a v bambulkově vyrazíme ven. Ráno, je tu ráno, bambulky ráno, je tu ráno, ráno, děti ráno, a v bambulkově vyrazíme ven. A v bambulkově vyrazíme ven. Tak jdem.
Je teda, ty jsi mě zbudila, babulinko. Já jsem chtěl ještě spinka, taková hezká vyhřátá postýlka. Mně se nám v té peřince moc líbí, víš? No konečně už jsi síru. No, jsem síru. No, my jsme tě nemohli vzbudit, tobě se něco zdálo, že jo? No co? Co se mi zdálo? Mně se zdálo věcí. Kdybys to všechno slyšel, kdybych ti to vyprávěl, to bychom tady byli celý den. A co se ti teda zdálo? Mně se třeba zdálo, že jsem šel na borůvky a měl jsem celou modrou pusinku a bříško plný borůvek, jo. Pavláčko, Co? a tobě nezdálo se ti taky něco? Co? Že by si něco nezapomněl? Já jsem ne... Jo, vidíš, to máš pravdu, ještě, že jsi mě to řekla. Já jsem totiž zapomněl, víš na co? Slyšíš to? No. No kručí mi v bříšku. Já jsem zapomněl totiž, co se dělá, když se ráno vstane, přece se snídá, viď? A já mám hlad, co je? Holky, kluci, na co Bambuláček zapomněl? A co jsem zapomněl? Co? Pozdravit si zapomněl. A jo, je teda vás tady je, holky a kluci a dospěláci. No tak čauky, ahoj. Čauky, ahoj. Ale tak jsem pozdravil a už mám hlad na tu snídaničku. No konečně, Bambuláček. Že jo? No tak říkej. Co? Ale Bambuláček, Co? když se umíš takhle pozdravit. No. Hele, a víš, jak se třeba zdraví třeba žabky? Co? Počkej, to máš pravdu. Vím, oni dělají kvak, vy. Ale počkej, já ti dám hádanku, to teda nebudeš vědět, babuliko. Víš, jak se zdraví roboti? Choboti? No choboti, to jsou sloni. A ty se zdraví chobotama, že jo? Co, jaký sloni, jaký choboti? Jo, počkej, ty jsi si spletla roboty a choboty. Aha, ty jsi trdlo. Ale to nejsou choboti, ale roboti jsou takový děti. Holky, vy to znáte, kluci, že jo? Co to jsou roboti? Jo, takový umělý panáčci, jo. Já počkej, už vím, to jsem slyšel. Říká se tomu, už vím, AI. To je, viď? No. No to já nevím, co to je, ale říkají tomu tak, no. Ale tohle to u nás v Bambulkově rozhodně. No to nemáme tady u nás, to tady nemáme, no. Pavláčku. Co? Ale víš co? Ty si ze mě děláš legraci. Nedělám. A já tě teďko něco, bambulinko, naučím. A co? Já tě naučím zdravit třeba indiány a tak dále, roboty a víš, jak tě to naučím? No to vůbec nevím. No přece písničkou ne, to tak je nejlepší. Tak já jdu za tebou, jo? Jo, pojď. A jak se zdraví dinosauři? A jak se zdraví roboti? A jak se zdraví indiáni? Holky a kluci, a teď všichni. Pojďme si společně zaspívat. Viděli jste toho jednorožce? Mně se nejvíc líbil indián, baboli. Mně se nejvíc líbil indián, co? Jednorožec
Božec, já mám taky takovou jednorožčí sukínku, všimli jste si? Jo, všiml jsem si to. Moc si to sluší, ale počkej. Co? Já jsem se tak hezky vyfintila, takovou mám tu sukínku, aby já se nepozastavíš. Já vím, no tak. Holky, líbí se vám bambulinka? Jo, hele, vidíš, tak jsi pěkná. A to bylo všechno, hele, a teďko, ale už konečně, slyšíš mě to pořád kručí v tom bříšku, já už bych si konečně dal tu snídaničku. Ne, bambuláčku, dal bys si tu schnilou ponožku, kterou máš pod postelí? Jakou schnilou ponožku, co mám pod postelí? Bambuláček má pod postelí asi 20 schnilých ponožek, protože si v pokojičku vůbec neuklízí. Ne, proč to vytahuješ? Já na to nemám čas, já vždycky přijdu a potom letím, tam jsi zmizela, já potom letím a nemám čas uklízet, ale to se má, viď? Já ti chci totiž říct, že máš tam taky na stolečku kakao, který má už na sobě plíseň, tak to by si taky mohl dát. Plísní, no to jsem teda bambulka teda, no to promiň, no tak jsem na to zapomněl. Hele, holky, kluci, a víte, že bambuláček už si týden neměnil slipy? To si nemusela říkat, hele, to ona neřekla, jo. Tak víš co, tak já si jdu teda do toho pokojíčku uklidit, abys neměla tyhle. Jo, tak já jdu uklízet. Holky, kluci, víte, proč jsem to říkala? Protože já vždycky bambuláčkovi uklízím pokojíček a on mi s tím vůbec nepomáhá. A tak jsem se vás chtěla zeptat, když jste teďka byli o prázdninách, dělali jste s maminkama a s tatínkama a s dědečkama a s babičkama a s pejskama a s kočičkama společný hry a taky jste si spolu hráli? A že je hezký, když si všechno děláte společně. Že jo, to je nejhezčí na světě. A já bych bambuláčka přivítala písničku, ke který by si měl uvědomit, že když se dělá všechno společně, tak je to nejkrásnější na celém světě. Například, že mi pomůže v kuchyni, nebo zalé kytičky a já mu taky budu pomáhat. Tak pojďme si o tom všichni zaspívat. Proč tam nezůstala? Já ráda sázím kytičky a tu receptu babičky. I bábovku nám opeču a pak do lesa uteču. Já zase sázím na rokec a bunkry stavím, to je věc. Do vesmíru se podívám, pak se stromem si povídám. Já se zase ráda navřítím a pak jsem krásná, to já vím. Na zahradu zase pospíchám, svou písničku si zaspívám. Já dělám věci jako kluk a všem to není myslím kluk. Vítám venku sem a tam a pak si dobrou sváču dám. Bambuláčku, no chceš mi pomoct uvařit oběd? A půjdeš se mnou odpoledne za zvířátky do lesa? Je, bambulinko, ty bys si se mnou hrála s autíčky a roboty a postavíme si bunkr. Jasně, bambuláčku, postavíme si společně bunkr a půjdeme si hrát? Je, to bych byl moc rád, tak pojďme, budeme jako správní kamarádi všechno dělat spolu. Teď děláme vše společně, stavíme bunkry statečně, máme tu zájmu hromadu, my zkazíme zábavu, spolu zaléváme zahrádku, fotku dáme si na památku, nebo dělá se to všechno líp, tahle písnička vám nenapoví. Napověděla vám tahle písnička? Mě jo, že to máme mnohem lepší, když to budeme dělat spolu, veď, bambulí. Protože když máme kamarády, tak je to lepší, veď. Hele, bambuláčku, a my tady máme taky ještě jednu kamarádku. Jakou? Počkej, já jsem si na ní vzpomněl. Holky, jako si to budete čubrnět. My tady máme kamarádku novou, my jsme ji potkali včera. A ta je žužo, protože je moc krásná. A je teda trošku větší než my. A je to kdo? Bambulí. Žába! Jo, je to naše žabička. Ale protože nás napadlo, co? Že bychom si mohli tady vytvořit společně. Jo, taky, to jsme říkali společně. A co společně? Bambulkovou, brněnskou kapelu. No to je nápad. Ještě jednou, hele, bambulková brněnská kapela, jako BBK. To je dobrý, BBK. Holky, kluci, hrajete na nějaké hudební nástroje? Hrajete?
Jo, a na co? A na co třeba? Jít na zem. Na kytaru. Jo, to je dobrý. Na to budeme hrát taky. Na to taky, jo. Hele, holky, kluci, a víte, co hraje Bambuláček? Co hraju? Bambuláček mi hraje dost často na nervy. Já nevím, proč to pořád říkáš, jako, ale to je, no, tak taky někdy, no, tak je, tak malinko zlobím, že jo? Kluci malinko zlobí někdy, víš, no. Ale jenom malinko. Jenom trošinku, malilinko, jo. Holky, kluci, a zatancovali byste si s námi? No jasně, že jo. Já taky. Tak hele, Bambuláčku. Ano, bambulí. Najdi tu žabičku. No. A já se jdu vyčůrat. Dobře, A pojď se s tím taky. potkat, jo? A počkejte, já mám nápad. Holky a kluci, my tu žabičku společně zavoláme. Hele, já řeknu 3, 2, 1 teď a zavoláme žabičko. Jo, tak jdeme na to. 3, 2, 1 teď. Žabičko! Nesi, žabi. Ahoj, co tady děláš? Hele, žabičko, ještě jednou. Kde je? Žabičko! Nesi! Žabi! Už ji slyším. Ahoj, čau. Už ji slyším? Co? Ahoj, žabi. No, konečně si můžeme dát tu bambulkovou kapelu brněnskou. Jo. Bambuláčci, připravte se, začínáme. Zahrajeme si na nástroje, co říkáte děti. Je to přeci velká šťanda, je jich jako smetí. A jak se hraje na bubínek? A kdo to umí ukázat? Bum, bum, bubínek, bum, tarata, bum, bum. Takhle klučem nevíde, přitom dělá brum, brum. Bum, bum, bubínek, bum, tarata, bum, bum. Takhle klučem nevíde, přitom dělá brum, brum. A co třeba trumpeta? Jak se na ní hraje? Tam, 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 takhle hraje trubka. Zní třeba o půlnoci i našeho krtka. Tam, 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 takhle hraje trubka. Zní třeba o půlnoci i našeho krtka. A jak se hraje na housle? Ukažte to, děti! Fidli, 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 drže to a skřípe. Na ty hraje mravenec, au, to mě to štípe. Fidli, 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 drže to a skřípe. Na ty hraje mravenec, au, to mě to štípe. A jak se hraje na kytaru? Umíte to vybrnkat? Brngi, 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 takhle hraje kytara. Brnkáme si s bambuláčkem od podzimu do jara. Brngi, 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 takhle hraje kytara. Brnkáme si s bambuláčkem od podzimu do jara. Holky, kluci, vezměte si bubínek, Trumpetu? housličky Kytaru? a společně si vytvoříme bambulkovou kapelu. Raz, dva, 3, 4. Hrajeme si na nástroje každý den a z vesela. Bum, tarata, fidli, dinky, bambulková kapela. Hrajeme si na nástroje každý den a z vesela. Bum, tarata, fidli, dinky, bambulková kapela. Jupi, děkujeme, žabičko, zatleskáme si, holky a kluci, byli jsme skvělí a žabička byla nejlepší. Díky, žabičko, jsi skvělá, žabičko. Ale já teďko, bambulí, už jsi se vrátila z toho záchodu, kde jsi? Ne, ty tam čuráš teda takovou dobu. Hele, bambulí, pojď už, já jsem si totiž na něco vzpomněl. A na co jsi si vzpomněl? Holky a kluci, bambulíko, já jsem si vzpomněl, jak my jsme měli to vesmírné dobrodružství a mně se tam v tom vesmíru moc líbilo. Jak nám pamatuješ, jak jsme jenom tak řekli, že chceme letět do vesmíru. A Bertík, to moje dvojče, to je můj brácha dvojče, tak nám postavil společně s dětmi raketu. A my jsme letěli do vesmíru. A je to na našem videu, viď, bambulí, jo? Na našem videu. Na našem YouTube kanálu Bambuláčkův svět Jo. najdete vesmírný dobrodružství. A 4krát. To bylo dlouhý dobrodružství. Narazíme na planety, Jo. na sluníčko. No, narazíme na planety, to nebylo jenom to, ty jsi tam narazila na jednoho kluka. Já jsem se tam zamilovala. Já si myslím, že by za mnou mohl ten mimozemšťan někdy přijet. Ty Co myslíš myslíte? tu B13, viď? No, holky, To byl kluci, že by mimozemšťan. mohl za mnou někdy přiletět. Mohl, no, někdy, to jo, ale víš co? No, Bambuláčku, No. hele, a co kdyby jsme si taky do toho vesmíru vyletěli? Yeah. Podívali se. Jako teď, jo? No
já nevím, co myslíš. Ale to vyšlo, vlastně to bychom mohli udělat písničkou. Taky čím jiným, vej, ta písnička je na to nejlepší. Ale já mám pro vás obrovský překvapení. Jaký? Protože něco pustíme. Co pustíme? Holky, kluci, Jo. jaký znáte? Takový to velký, kulatý, žlutý ve vesmíru. Co to je? Kde je to? Já vím. Sluníčko, sluníčko, pojďme maličko. Tak jo, tak si o tom zaspíváme písničku. Tak jdeme na to, na vesmír. Letíme raketou, vesmírnou raketou, ty a já a ty a Bertík ten taky. Letíme raketou, vesmírnou raketou, ty a já a ty a Bertík ten taky. Hele, koukej, co to tady je? Planety vypadají jak velký bambule na jednou ouhá. Co se to děje? Raketa padá a všechno se chvěje. Pamulinko, já mám strach. Kdo se bojí, nesmí do vesmíru, Pamboláčku. Letíme raketou, vesmírnou raketou, ty a já a ty a Bertík ten taky. Letíme raketou, vesmírnou raketou, ty a já a ty a Bertík ten taky. Vidím bambulinku, ale tahle má bambulku místo nosíku. Cože? Koukej, my jsme v našem světě. Hurá, my jsme na mimozemské planetě. Wow. Letíme raketou, vesmírnou raketou, ty a já a ty a Bertík ten taky. Letíme raketou, vesmírnou raketou, ty a já a ty a Bertík ten taky. Pamuličku, vzpomínáš? To bylo super. Letíme raketou. To bylo žů, perfektní. Ano, co? Ale víš co, děti by si něco zasloužily. A co by si děti zasloužily? Děti, co byste si zasloužili? Já vím, co? Soutěž. Co, vy byste Jo. chtěli soutěž? Soutěž, zaslouží si soutěž, aby něco vyhráli, viď? To byste opravdu chtěli. Jo, počkej, já jdu tam k tobě. No, jo. Co? No a kdo by s ním ale tu soutěž mohl udělat? No my jsme malinký, my to nemůžeme, ale počkej, zavoláme Žabičku, ta by to mohla zvládnout. Že jo? Myslím, Žabička s váma udělá soutěž, jo, holky a kusy. Tak, hele, už ji slyším. Žabičko, kde jsi? Jo, ta pořád někde skáče, to je hrozný. Tak, pojď, bambulí, pojď. Tak já jdu pro ní. Jo, super. Jo. Hele, už ji slyším. Vy jste chtěli po mně soutěž? Jo. Aha, Jo. no tak tedy jo. Tak pojď. Jestli mi tak bude vypadat, ještě musím tady zajistit ten bod, který mi vypadl, že? Viděli jste to všichni pořádně? Jo. Tak pojď, Žabičko, pojď. A já si prosím, Když si stoupnou, tak 4 holčičky a 4 chlapečky. Jo. Ale budu se mít do lůže, kluci. Máme tady jednu holčičku, druhou holčičku, třetí holčičku a čtvrtou holčičku. Pojď. Utíkej na pódium. Tak, teď chlapečci, hlaste se kluci. Jeden kluk, druhý kluk, tamhle v modrý kšiltovce a tady druhý v modrý kšiltovce. Pojď, já tě přehodím. To už musíš tady být, šef u nich. Pojď. Pojď, svedme, hele. Jo, ještě kousek dál musí být, Kubi. Ještě kousek dál. Ještě tam pejsek. Jsme tady. Pojď. Jenom se tam trošku dáme tady. To jiný chlapečák. Chlapečák, ne holčička. Jo, Spartana beru, tady. Co? Jo. Je to dej.
Tak pojďte za mnou, já to tady znám. Jsme všichni? Jo, Henie. Žabička má jenom... Pojď. Ale já už jsem vybrala. Tak, utíkejte na jeviště. Ještě jednu holku. A vezmeme jednu. Tady. Pojď. Jo, dobrý, super, pojďte na to. Pojďte za mnou. Já to tady znám. Tak. Soutěž bude úplně jednoduchá. Pojďte mi povědět, pojďte si udělat řadu. Víte, co je řada? Ne řada, prosím. Víte, kde žije bambuláček a bambulinka? Bambulkově a bambulkově kde, prosím? V lese. V lese. A nedaleko Prahy. A nedaleko Brna a nedaleko Ostravy a nedaleko každého města, co znáte. A tak si prosím, bambuláčku svět miluje zvířátka. Budete říkat zvířátka a když se někdo bude opakovat, tak vypadává. Limit na každé zvířátko je 5 vteřin. Berem? Tak, dám vám, odpočítáme 10 vteřin, vy si rozmyslíte zvířátka. A zvířátka se nesmí co? Tak, a my všichni odpočítáváme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 1, ne, dobře, kvap. Tak, já si vezmu ještě odměny, jo? Ještě tady mám něco pro vás na posilněnou. Vem si, máš ráda gumítky? Já miluju gumítky. Máš rád gumítky? Máš ráda gumítky? No jasně. Já taky miluju gumítky. Tak, jste posilněný? Tak, jestli jste posilněný, tak prosím, začínáme prvním zvířátkem. Mačka je kočička. Pes. A ne, dáme ještě jednou, opravdu nesmí stejný zvířátko. Jiný zvířátko? Had, jožišmarja, hadu já se bojím. Kůň, kráva, motýl, křeček, ovečka, žába, díky, plác, jožiš, já ustravala. Koník, počkej, nebyl už kůň? Tak se s tebou loučím. Hele, ale podívej. Mám pro tebe úplně nový vydání časopisu Kája a bambuláčkův svět. Tak utíkej, tak povídej. Beran. Beruško, prosím, půjč mi tečku. Koza, ne. Velbloud. Slon, ten má ten chobot, jak bambulinka neví. Krokodýl. Chameleon, tak jde do tuhého. Žirafa. Ale kráva nebyla už. Co? Nebyla, tak kde byla teď? Byla teď. Byla? Tak jdeme ještě jednou, dál. Žralok. Velryba. 5, 4, 3, 2, 1.
od Káje a Bamboláčkova světa. Tak když zvířátko? Opice! Ale krokodýl už byl. Omlouvám se, gratulace a taky získáváš nejnovější. A máme tady poslední 3. Tak pozor, poslední 3 se mi posilní. Řádně, zvířátka, pamatujete si na zvířátka? Tak, jdeme na ně, no? Tak, povídej. No, takových zvířátek máme. 5, 4, 3, 2. Co? Žába? Ale žába už, ale jsem velice populární, kvák. To je dobré. Já se s tebou rozloučím. Nevadí, přeju ti krásný den s Kájou a Bamboláčkou. A pojďte sem, holky, dopředu. Tady někdo asi vyhraje. Holky, připravíte si zvířátka, bude rozstřel, jo? Tak, 3, 2, 1, teď. Nemo je zvířátko? Dobře. Žirafa už byla. Žirafa byla. Já si pamatuju. Ale Bamboláček. Je Bamboláčku. Ahoj. Ahoj, holky, Holky vyhrály, Bamboláčka. Bamboláčku už byla žirafa. Já nevím, já jsem jí ne, a možná jo, byla, víš, že holky, kluci, co? Ne? Tak ne, ještě šanci, poslední. Tak dobře, poslední. tak jedem dál. Jedeme dál. Tak, 3, 2, 1, teď. Teď. Jo. Cože? Delfín? Krtek? Plameňák? Já bych to zjistil. Travenec? 5, 4, 3. Morče už bylo, ne? Morče bylo. Jo, určitě bylo. Určitě. Jo. A taky vyhráváš Kája a Bamboláčky A gratulujeme, zatleskáme obrovský potlesk. Super, super, super. Super. A pro tebe mám časák, ale protože už jste si asi všimli, že žabička miluje co? Gumové Medvídky, gumy. Ale počkej, ještě ti dám na posilněnou. Jo. Tak. Holky, kluci, co se stane, když sníte hodně medvídků? Bude bolet bříško. Jo. Jenom trošku, viď? Ahoj, zatleskáme vítězce, díky, holky, díky. Yeah. Já miluju gumový medvídky. Tak. Medvídka si dám, jedno nebo 2, sladký svět je zábava. Brum, brum, medvídci, barevní i velicí, jeden tady, druhý tam, třetí zmizel a hledám. No přece do bříška. Gumi, gumi, nam, nam, medvídka si dám, jedno nebo 2, sladký svět je zábava. Gumi, gumi, nam, nam, medvídka si dám, jedno nebo 2, sladký svět je zábava. Holky, kluci, stop a klid, máme pro vás malej tip. Smístých moc, no to fakt ne, jinak bříško řekne ble. Bla, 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 gumi, gumi, nam, nam, medvídka si dám, jedno nebo 2, sladký svět je zábava. Gumi, gumi, nam, nam, medvídka si dám, jedno nebo 2, takhle pořád dokola. Sladký svět mě ovládá. Takových kumítků, co
co bych pro ně neudělala. Ale žabičko, Ano. žabičko, já bych si teďko teda pořádně zaskákal. Co říkáš? Aby jsme vyskákali to bříško, že jo? Aby jsme ty bonbonky vyskákali, víš? A já jim napnu. A holky, kluci, pojďme si s náma zatancovat naší rozcvičkovou písničku. Jo. Připravte se. Pořádně si takhle protřepte ručičky. Ukažte. Tak. Umíte? A teď mi ukažte, jak dělá letadlo. Já letíme! Výborně. A teď mi ukažte, jak se ukážete, jak se podíváte do dále. No dáli se koukej. A teď jak umíme skákat. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Nahoru, výborně. Tak si to podíváme se na to, pane. Hopsko! Rozehřejeme ručičky a jedeme! Skok přes potok a teď dáme ruce v bok. Hop, skok, otočka. Dlouhý drátky jsem kočka. Raz, dva, tam a zpět. A letíme. Letíme celý svět. Dodáli se koukej a všechno bude OK. Nahoru a dolů, skákej taky s námi. Všichni tady s bambulkou vám máme pohyb rádi. Vyzkoušíme, kdo z nás bude první v cíli. Raz, dva, tři a jsme tam za chvíli. Bambuláčku, myslíš, že to bude ještě rychlejší? Jasně, zrychlíme. Hop, skok, přes potok a teď dáme ruce v bok. Hop, skok, otočka. Dlouhý drátky jsem kočka. Raz, dva, tam a zpět. Obletíme celý svět. Dodáli se koukej a všechno bude OK. Nahoru a dolů, skákej taky s námi. Všichni tady s bambulkou vám máme pohyb rádi. Vyzkoušíme, kdo z nás bude první v cíli. Raz, dva, tři a jsme tam za chvíli. Děti, teď úplně nejrychleji. Hop, skok, přes potok a teď dáme ruce v bok. Hop, skok, otočka. Dlouhý drátky jsem kočka. Raz, dva, tam a zpět, obletíme celý svět. Dodáli se koukej a všechno bude OK. Nahoru a dolů, skákej taky s námi. Všichni tady s bambulkou máme pohyb rádi. Vyzkoušíme, kdo z nás bude první v cíli. Raz, dva, tři a jsme tam za chvíli. Nahoru a dolů, skákej taky s námi. Bambuláček s bambulinkou mají pohyb rádi. Vyzkoušíme, kdo z nás bude první v cíli. Raz, dva, tři a jsme tam za chvíli. Super. Babulí, kam jsi zmizela? To jsme si zaskákali, co? Babulí, seš tady? Počkejte, jo. Já jsem se u toho tak udýchala. Ty jsi se zadýchala, já jsem se taky teda zadýchal. Bambuláčku, No. holky, kluci, vy jste se taky zadýchali. Já taky, ale Babulí, nechcela, ty jsi mi říkala, že mi budeš dávat nějaké hádanky. Jo, Bambuláčku. Jo. Holky, kluci, ale No. to musíte znát taky. Jo. Teď si zaspíváme písničky, Jo. který všichni, úplně všichni, co jste tady, i vy, i maminky, i tatínkové, Určitě. znáte. Jo. A já vám vždycky předtím řeknu hádanku. Aha. A vy si ji zkusíte odpovědět, jo? Jo, no jasně. Takže. Tak řekni první hádanku. Je to žluté, Ano. svítí to, Svítí to? hoří to Hoří to? a je to lidová písnička. Je to lidová písnička, jo. Tamhle jsem to slyšel. Sluníčko. Je to sluníčko. Pojďme si zaspívat směs našich lidových písniček. To bude bomba. Sluníčko, sluníčko, popojdí maličko, sedíš to u cesty, stane se neštěstí, něco tě zájede. A všichni. Práce, strojček, mrav, koupilši, mravka daní, ani nevíš, jak to šmrát, když mi lezeš po dlani. Podívej se, zvedá kropky, asi někam poletí, do nebe či do stromovky. Hádej, hádej, hádej po třetí. Bambuláčku, tahle písnička bude o koníčkovi, znáš nějakou? Počkej, jo, já mám koně, vraný koně.
vraný koně, to jsou koně mý. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Když já jim dám hopsa, oni skáčou hopsa. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Když já jim dám obroku, oni skáčou do skoku. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Bambuláčku, tohle bude mnohem složitější. Je to o holčičce, co má modrý oči. Jo, holka modrooka. Holka modrooka, nesedávej u potoka. Holka modrooka, nesedávej tam. Potom se voda točí, podemele tvoje oči. Holka modrooka, nesedávej tam. Holka modrooka, nesedávej u potoka. Holka modrooka, nesedávej tam. V potoce je velká voda, vezme tě bude škoda. Holka modrooka, nesedávej tam. Bambuláčku, a teď to bude o opraváři. Co nám opraví, víš co? No jasné. Pec nám spadlo, kdo pak nám ji postaví? Starý pec není doma a mladý to neumí. Zavoláme na dědečka, ten má velké kladivo. Dá do toho 4 rán. Raz, 2, 3, 4 a už je to hotovo. A tahle písnička bude o ptáčkovi a je taková krásná melodická. Jo, vyletěla holubička. Vyletěla holubička ze skály, probudila modré oči ze spání, probudila modré oči ze spání. Kdyby byly modré oči, nespály, byly by tu holubičku dostali, byly by tu holubičku dostali. Bambuláčku, holky, kluci, tohle musíte znát, když nesvítí sluníčko, tak Prší, jen se leje, tam koníčky pojedeme na luka. Až kukačka zakuká, pojedeme na luka. Až kukačka zakuká. holky a kluci, slyšíte tu nějakou kukačku? Kukačka už zakukala, má maminka zaplakala. Kukačko už nekoukej, má maminko neplakej. Kukačko už nekoukej, má maminko neplakej. To bylo hezký, mně se to moc líbilo, super. Holky, kluci, Ano. a znali jste všechny písničky? Znali, že jste znali všechny, že jo? Skoro, jo. Tak. Ale já mám teď, já jsem taková smutná. A proč seš, Bambulí, smutná? Protože už je před náma úplně poslední písnička. No, poslední na rozloučenou, ale ta bude dobrá, protože víš co, my se staneme, víš kým? Super bambulkama. Jo, my budeme super bambulky a to bude bambulkózní. Ale nejdřív musíte teď splnit jeden úkol. Jaký? Všichni musíte po mně. Jo. Bam, bam. Bam, bam. Všichni, 3, 2, Pojďte. 1, teď. Bam, bam. Ještě jednou. 3, Pořádně. 2, 1, teď. Bam, bam, bam. Eo. Jo. Ještě jednou. Bam, bam. Eo. Super. Tak, až tohle uslyšíte, tak budeme zpívat úplně všichni dohromady. Jo. Aby jsme se stali super bambulky. Protože se musíme stát přesně, jak říká pan Voláček, super bambulkou. Aničko, chceš jít za mnou? Děti, chcete se stát super bambulkou? Já bych chtěl moc bambulí. Tak pojďme do toho. Opakujte po nás. Raz, dva, 3, teď zpíváme. Zdravíme se. Ahoj. Smějeme se. Pršíme. Muzinky. Going nuts. Dubeme. Plodeme. Uši, oči.
uši, pusa, nos, uši, oči, pusa, nos, teď už na nic nečekej a s námi si zaspívej. Spolu můžeme být a svou bohatostí. V bambulkově svůj sen žijeme každý den. A ty přidej se k nám, já ti pak zatleskám. Výborně, děti, jaký jste šikulové, tak si to dáme ještě jednou celé a od začátku. Raz, dva, tři, teď zpíváme. Zdraví, ahoj! Smějeme se! Brečíme! Muzinky! Koní nás! Dupeme! Plaveme! Uši, oči, pusa, nos, uši, oči, pusa, nos, teď už na nic nečekej a s námi si zaspívej. Spolu můžeme být na svou bohatostí. V bambulkově svůj sen žijeme každý den. A ty přidej se k nám, já ti pak zatleskám. To je bambulkový, teď si to dáme ještě jednou, ale mnohem rychleji než ještě. Super bambulky! Raz, dva, tři, a jdem! Zpíváme! Zdravíme se! Ahoj! Zdravíme se! Jo! Brečíme! Zinky! Dlouhý nos! Dupeme! Plaveme! Uši! Oči! Pusa! Nos! Uši! Oči! Pusa! Nos! A tleskáme! Zpíváme! Spolu můžeme být a svou bohatostí. A teď zpív! V bambulkově svůj sen žijeme každý den. A ty přidej se k nám, já ti pak zatleskám. A teď jsme všichni super bambulky! Ahoj! Super, paráda! Holky a kluci, díky moc. Byli jste skvělí, parádní a bambulí, kam se zase zmizela, tam furt někam mizí. Ale a musíme se rozloučit. Já jsem si zapomněl pozdravit a teď se musíme rozloučit, viď? To já nezapomenu. Hele! No co je hele? Co hele? Víte, holky, kluci, jak se loučíme? Jo, víme. Bambulkový přejeme vám den! Tak ještě jednou, jo? A teď pojďte s námi! Pojďte s námi! Bambulkový přejeme vám den! Ahoj! Holky a kluci, čauky, ahojky, čau, pa, a mějte se bambulkově, ahoj! Čau, máme vás rádi, ahoj, ahoj. Ahoj! Čau, ahoj.